No člověče, já vnímám ořechy. Proseju mouku. Aby to ovonilo. Ježišmara, ne, to není celý. To je jako když děláte drobenku. Něhni. Podeberu. Ty vole, já tam zapomněl udělat ty džoury. Což je absolutně nevhodný. Takhle vám ta marmeláda vynikne. Linecké. Teď se podívejte, jak to dělám já. Tohle jsou ingredience, které potřebuju. V televizi by měli každou v samostatné mističce, aby to vypadalo dobře. Za prvé, nikdo z nás nepeče doma tak, že si nejdřív ušpiní milion mističek. A za druhé, mám doma jen dvě mističky. Nejdřív si nastrouhám citronovou kůru, jen tu žlutou část, protože bílá je hořká. No to je moc. Ty šlahouny ještě nasekám, ať jsou nasekané. Pak rozmlátím jeden hřebíček. Spíš dva a oddělím si žloutek od bílku. Já to takhle přelévám, většinou to vyjde. Nechce se tomu bílku. Hele, pokud máte nějaký lepší trik na oddělení žloutku, tak mi ho určitě napište do komentářů. Tím jsem připraven, abych zadělal těsto. To je, není místo, no. Hele, drží to. Nějakou misku. No člověče, já vnímám ořechy. No tak, vezmu jinou misku. Ne. Já přesypu ořechy. Jen říkám, když nemám takhle velkou misku. No v pohodě. Ořechy dám do menší misky. Tak, máme misku. Zero. Proseju mouku. 300. Mám to rád přesně. Oj. Přiznám se, že nevím, zda cukroví bez přesaté mouky chutná jinak. Každopádně radši jsem to začal dělat i u cukru. Dávám 92. Přeseju. Tady u toho cukru aspoň nebudou hrudky, že jo? A já do toho prdnu ještě jeden vanilkovej. Teď nastává fáze špetek. Kolik přesně to je, Bůh ví. Ale vezmu. Takhle mezi prsty. Špetku hřebíčku. Špetku citronové kůry. Ještě špetku z kořice, aby to ovonilo. Směs si promíchám touhle metlou, jelikož mám pocit, že to tím ještě víc provzdušním. A teď do toho nasekám máslo, které jsem mi dal před 10 minutami z lednice. Člověče, kde mám tu metlu? Ona je hnědá, ona se schovává podle mě. Hele, ona tu není. Leda, že by šla vedla, ale co by tu dělala? No to se mi neříkej. Hele, a takhle sekám máslo po malých kouskách. Respektive čím díl ty kousky krájím, tím jsou větší, protože už to chci mít nakrájený. Ježišmara, ne, to není celý. To je 200 gramů. Pokud zapomenete, že vážíte, tak si dáte pak máslo na váhu, aby vám zbylo 50. Tak. 58. Dobrý. Dobrý. Teď to celé prohnětu. Žloutek, ještě tam nemáme žloutek. Jo, prosím vás. Teď to celé prohnětu. Umeju si ruce samozřejmě. A teď to celé prohnětu. Je to jako když děláte drobenku, akorát s trochu více ingrediencí. Tam jsou navíc ty špetky. Už se mi to lepí k sobě, ale neslepí se mi to úplně, protože tam ještě není ten žloutek. Správně sem patří vejce M, ale já koupil SK, protože na rozdíl od Mek byla v akci. Pohňácám, teď už to jsou takový hroudy, který si vysypu na vál. Tady už to během 2 minut do hnětu. Já vím, že jsou nějaký grify na to hnětení, já to dělám, jak to přijde. Jakmile cítím, že to těsto už je slepené a takové jednolité na povrchu, tak už to bude. Vždycky ještě ochutnám. Linecky. No tohle vždycky. K lineckýmu dávám vždycky žlutý. A dám do druhého dne odpočívat do lednice. Dle nárůstu vlasů a fousů jste si všimli, že těsto neleželo do druhého dne, ale týden nevadí. Po vyndání ho necháme aspoň půl hodiny povolit. Výborně. Pomoučním vál. Váleček. Vyndám plechy. Zandám nepotřebné plechy. Odkrojím vždy část těsta. Vždycky to ještě takhle prohňahňám, ať se to spojí. Obalím.
ať se to nelepí, a rozválím, ať je to rozválený. Takhle si s tím otáčím dle potřeby. Se mi to k tomu lepí, že jo, i když to je pomoučněný, tak to takhle podeberu. Prosím vás, mělo by to být stejně tlustý všude. Nikdy to neodhadnu. Takhle. Vezmu si vykrajovátka. Já mám kolečko, srdíčko, stromeček, kytičku, zvoneček. A vykrajuju. Au. Jakmile už toho nic nevykrojíme, tak samozřejmě těsto pomačkáme a rozválíme. Když už máme opravdu jenom zbyteček, tak vezmeme další část těsta. Do toho takhle zapracujeme. Ňahni. Pokud byste tam nakrájeli i stromeček, tak jak má ty špičky, tak se vám začnou dřív pálit než to ostatní. No. Jo. No, no. Takže stromečky peču zvlášť. To je rada za to. Vždycky stromky úplně schořelý a ostatní nedodělaný. Je, vypadlo nám kolečko. Takže já tady mám tenhle podběr. Je, teď jsem si rozříct. Ne, dobrý. Tak, naberu a přenesu. A příště se na kolečko vybodnu. Na ukázku tam schválně dám ten stromeček. A teď uděláme ty samé tvary, ale s dírou. Hop. Probodnu. Když mám plný otvor, vysunu. Je. Hlavně nepoškodit tvar toho srdce. Teď mám o kolečko víc oproti kytce. Zbytek s ním. A nedělejte, že vy takhle nejíte těsto z cukroví. I hned teď se mi přiznejte do komentářů. Všechno cukroví, co peču, tak dávám na 165 a horkovzduch. Vždycky, když dávám cukroví do trouby, tak říkám. Tak, hezky se upečte a nespalte se. 4,5 minuty spustit. Teď to těsto budu informovat o situaci, to znamená, že říkám. Tak, já se jenom otočím. Už nám začínají trochu hnědnout okraje. Tady vidíme, že u těch slabších kousků hnědnou víc, než u těch silnějších. Už. Tak. Vítejte na světě. Ty vole, já tam zapomněl udělat ty džoury. To jsem ale popleta. Jo, na těch stromků to je, no vidíte jo. Uděláte tam kolečko a pokácíte skoro celý strom. Tak, hezky se upečte a nespalte se. Už. Jo, teď vidím ještě, že to nechá minutku. Ať se to ještě trochu dozlatí. Vítejte na světě. No, tady je krásně vidět, že ty menší kousky jsou mnohem víc hnědý než ty větší. Marmeládu. Ta je tam. Vždycky to plním domácí marmeládou. Máme vyrobenou i letos, bohužel zatím je u rodičů, takže jsem musel vzít za vděk tady tou německou na Češ. Jsem zjistil, že v ní jsou normálně kousky toho rybízu, což je absolutně nevhodný, protože to nezavřete. Jo, prosím vás, moment. Ještě než se do toho pustíte. Ocukruju si, jakoby nasněžilo, ať to potom necukrujete celý, protože by se vám zacukrovala i marmeláda. Takhle vám ta marmeláda vynikne. Přilepím, máčknu. Stromeček na zdobení nejtěžší, protože všechno vám vyleze skrz ty větve. To se pak otře.